Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkné páteční odpoledne, vážení a milí posluchači, vítám vás u pořadu s názvem Hovory pod lampou. Tentokrát ta lampa bude Energia Solare. Máme dnešní pořad společný s italským studiem. Moniko, já tě slyším a to jsem ráda, že jsi v pořádku na drátě. A vítám tě tady v tomto pořadu. Vedle mne jako vždy sedí Martin. Martinku, prosím. Já vás zdravím. Zdravím samozřejmě naše posluchače opět na Facebooku. Podařilo se mi to nějak nastavit. Takže byste se opět s námi měli slyšet každý den na Facebooku v těch obvyklých časech, které jsou nastaveny. Takže vás vítám a vítám samozřejmě také naše posluchači na našich obou YouTube kanálech, jak Spolek Svobodné rádio, tak samozřejmě také Český svobodný hlas. Hezké odpoledne. Já tě, Martine, tímto děkuji, že jsi vyřešil peripetie s Facebookem a nebylo to jednoduché, ale podařilo se to, takže je to super, že vlastně vysíláme teď na všech kanálech. Tak a teď dám slovo Monice. Moniko, co je nového v Itálii? Hodně se mluví o migraci, neustále se mluví o migraci, která je úplně v maximálních číslech. Takže kdyby si nám k tomu něco řekla? Tak já také všechny zdravím, samozřejmě posluchače i vás ve studiu, líbil se mi tvůj úvod, Energia Solare. Tak co se týče teda zpráv z Itálie, ano, to si řekla velice dobře, veškeré deníky a weby jsou plné právě informací, co se týče migrace. My samozřejmě mluvíme o nelegální migraci, protože o legálních záležitostech a správně udělaných věcech se skoro nepíše, protože to není moderní. My musíme podporovat, jak je vidno, a teď to říkám v uvozovkách, a jakoby sarkasticky nelegalitu. Jo? Ano, takže, pravda není žádoucí. Ano,
Takže opravdu ta nelegální migrace se nijak nedaří, nijak se to nějakým způsobem nezastavuje, nebrzdí. Opravdu mluví se o tom všude. A máme tady zprávy ze dneška, kdy teda jsme dostali, a píšou to samozřejmě i v tištěných deníčcích, že teda ten rekord, co se týče těch příjezdů do Středomoří, je neskutečný. Prostě řekněme si pravdu, nebo nalijeme si čistého vína, od roku 2017 ještě nikdy tolik migrantů nepřiplulo. Mm-hmm. Proto tady mluvíme stále o nelegální migraci přes moře. A Frontex udělal statistiku prakticky od roku 2017, jak oni to dělali do vlastně konce července tohoto roku, takže oni mají samozřejmě zpracovaná čísla do konce července, kdy teda vlastně připlulo do Itálie, jenom do Itálie, více než 89 tisíc těchto migrantů, nebo přesně jich je, my si to říkáme každý týden, ty čísla, takže naši posluchači jsou ve obrazu. Já jenom dodám ještě, co se týče toho webu vlastně italského ministerstva vnitra, tak ty publikovali čísla pouze ze včerejška, ty nejnovější. Dneska to není publikovaný, protože opravdu dějou se šílený záležitosti. Za posledních 24 hodin připlulo více než 1200 nelegálních migrantů na Lampedusu. Takže si umíte představit ten chaos, takže ani sčítat prostě nezvládli. Takže jak to bývá, v těch 8 hodin ráno, vždycky je to udělané do 8 hodiny ranní, tak prostě nezvládli udělat teda ty součty přesně, takže říkám, disponujeme daty ke včerejšímu dni. Ale vrátím se k tomu Frontexu. Ano. Frontex právě za to období, které jsem říkala, do konce 7. měsíce roku 2023, vlastně od roku 2017, nebo za tento rok, vezmeme to za tento rok, 176 100 do Evropy, jo, připlulo, nebo dostalo se prostě do Evropy přes moře 176 100 nelegálních migrantů od ledna do července. Z toho 89 000 pouze teda do Itálie z tohoto počtu. Mm-hmm. Takže to je prakticky více než polovina jenom do jedné země. A potom teda, co se týče vlastně celé Evropské unie, tak se to zvýšilo o 13%. A vlastně jsou to období neskutečně. Je zajímavé, vlastně píše se i o tom, že obrovský vlastně příval nebo příliv těchto migrantů byl již v lednu vlastně v měsících, kdy normálně leden, únor je teda nižší, takže tam bylo abnormálně vysoký příliv již v těch zimních měsících. Nicméně máme tady vlastně na té trase přes to Středozemní moře se více než dvojnásobil ten příliv a máme tady právě těch více než 115%. To nás informuje teda Frontex. A když řeknu konkrétní číslo, tak oni to mají do konce července, kdy vlastně v tom červenci
připlulo jenom v tom měsíci červenci do Itálie 23 639 migrantů v jednom jediném měsíci. Je to teda šílené, ale Moniko, prosím tě, Frontex přeci měl mít tu úlohu, že zajišťoval takový, jako bych řekla, byl to jeden z prvků, který měl bránit právě tomu přílivu, měl chránit tu Evropu. Co vlastně dělá Frontex, kromě toho, že počítá nějaká čísla, statistiky dělá? Tak já, co se týče Frontexu, tak vlastně o Frontexu nemám, když to vezmu z toho pohledu, jako že podívám se do denního tisku každý den na specializované weby ministerstvo vnitra, já o tom Frontexu vlastně nic neslyším. Hmm. Jo, my si pamatujeme na Frontex jako takovej, když byly ty různé akce, že jo, kdy teda oni křižovali lodě to moře a co dělali? Vlastně nabrali ty lidi a odvezli je do Itálie. Mm-hmm. Ano, to bylo řešení krize. Ano. Jo, takže já, co se týče Frontexu, mimo to, že teda jsem tam něco spočítá, nevidím absolutně žádný reálný zákrok, který by nějakým způsobem omezoval nebo zamezoval ten nelegální migranci, bohužel, musím to takto říct. Ano, prosím tě, já jsem se chtěla zeptat, mluvili jsme v minulém pořadu o tom, že Giorgia Meloni společně s Lejnovou, že navštíví Tunisko. Oni tam uváděli, že je to také kvůli vyřešení právě té migrační krize. My víme, že tam bylo teda hlavně něco jiného, a sice, že šlo o peníze, ale tak jako se kasali, že by měli v tomhle směru něco podniknout, ale jak vidíme, ta čísla vlastně ta vůbec ničemu nenasvědčují. Je tam nějaká brzda? Vždyť Meloni ta ohnivně mluvila o tom, že je potřeba udělat opatření, aby právě ta migrace nebyla tak, kdy to byl jeden z bodů její volební kampaně. Ano, to máš přesně pravdu. Všichni, kteří nějakým způsobem hledali na internetu nějaké takové ty, já tomu řeknu, lidi, kteří mají kuráž a kteří se jakoby postaví proti některým věcem a v tomto případě třeba ta nelegální migrace, tak ona skutečně, Giorgia Meloni, vypadala vždycky taková jakoby hodně bojovná. Ano. Ale ten, kdo samozřejmě tomu rozumí, nebo kdo se více zajímá, nebo hodně zajímá spíše teda o celou vlastně historii její a strany a tak dále, tak mohl již před hodně dlouhou dobou jako vidět, že to je prostě takové to pozlátko, takové to, co se voličům líbí. Mm-hmm. A tady to vidíme. Tady to vidíme, že opravdu veškerá ta opatření, která se udělala, tak byla měkká, vyloženě měkká, nebyly to razantní opatření, které, a budu se opakovat, udělal Matteo Salvini tenkrát za jeho vlády, když byl ministrem vnitra. Nyní je ministerstvo vnitra vlastně v rukou jak tomu říká, strany Giorgi Meloni, Fratelli d'Italia. Takže jako žádná razantnost, měkost a jako jediná taková věc, která se tam teda udělala jako jakoby taková taktika, která měla teda ty neziskovkářské lodě jim teda jakoby znepříjemnit teda ten biznis, nebo trošku jako aby na tom tolik moc nevydělávali a aby třeba od toho opustili, bylo to, že se jim neziskovkářům teda udávají daleké přístavy, třeba i v Jaderském moři a tak dále. Jenomže to je určitý procento všeho toho, ale když to teď vlastně všechno jede právě přes to Tunisko, jak si dobře poznamenala, tak oni ty lidi nepotřebují ani neziskovkáře. Oni jsou
z toho Tuniska schopni připlout sami na různých malých plavidlech, na rybářských bárkách samozřejmě, co si budeme povídat. Je tam také organizovaný obchod, že jo, ale už tam nevidíme takový ty obrovský lodě, které teda křižovaly, že jo, před tou Lampeduzu, což samozřejmě není pravda, jako že by to dál takhle nebylo, jo, to ano. Jako jsem tam samozřejmě, jo, ale teď je prostě ten hlavní proud z blízkého tuniského pobřeží a tam opravdu už jsou na tom, vlastně si to organizují místní pašeráci, třeba i s italskou mafií a rybářské lodě prostě někde poblíž těch výsostích italských vod vypustí čluny, že jo, někde v noci a oni už se to prostě jakoby dojedou, jo. Ano. Samozřejmě ne vždy je to šťastné, sem tam se i někdo potopí a tak dále, ale to víme, prostě to se děje a děje se to proto, když se právě neutne tato nelegální přeprava lidí, které, a to podotknu, pašeráky a ani ty, kteří si je objednávají a tyhle ty, kteří na tom všem vydělávají, o které jim vůbec nejde. To je zboží, to je prostě balík. Tam vůbec nikdo nemá minimální kouska zodpovědnosti, citu vůči těm lidem, které obalamutí, že a prostě je naloží. Samozřejmě ne všichni jsou obalamuceni, protože spousta z nich je zase třeba těch, který míří do Evropy s určitýma přímo úmyslama a úkolama a lidi, kteří vlastně jsou amnestovaní nebo mají za sebou kriminální minulost, což samozřejmě zase víme, týká se to speciálně teda Tunisanů, kteří mají jakousi, dá se říci, digitální archiv a tak dále, takže s nima policie v Itálii nějakým způsobem dokáže vyměnit ty data. A oni samozřejmě, policie, jo, tady to chci vyloženě říct, je to policie, italská policie, která tyto zprávy veřejně oznamuje, píše o nich. Jsou tam dokonce i videa a různé trasování a různé ty projekty, že jo. Takže to nejsou věci, které my si myslíme, že to tak je, ale říká nám to policie a veřejně, není to žádná tajná zpráva. Takže tam víme prostě, že opravdu většina těch lidí z Tuniska mají právě nějakou tu kriminální minulost. No a hraje v tom samozřejmě také takový ten zločin, který vlastně, jak jsme říkali, drogy a podobně, organizovaný zločin. V tomto samozřejmě s tímto souvisí, protože jako na různých lodích a tak dále, nejedou jenom lidi, ale jedou tam třeba další, na těch luxusních, řeknu v úvozovkách, třeba rychločlunech, které si objednává mafie, kde teda jedou nějaký, prostě nějaká skupinka třeba 7 lidí, tak tam prostě s nima jedou třeba i ty právě drogy a zpátky jedou zbraně třeba, jo. Tam nejde jenom jako ten, kdo podporuje toto nelegální přistěhovalectví, tak podporuje nejenom teda obchod s lidským masem, ale podporuje taky drogové dílery a různé bojové skupiny. Ano. Protože tam v tom opravdu ten obchod s těma zbraněmi a s drogami, opravdu tam to jako je všechno svázané. Ano, je to nelegální obchod,
s drogami a se zbraněmi. Ty jsi mluvila o Tunisku, nebo jsme mluvili o Tunisku, jako vlastně takové té největší, řekla v tom bodu, odkud přichází nelegální migrace do Itálie. A já jsem zmiňovala v jednom z minulých pořadů, že vlastně Libie, nevíme vůbec, co se děje v Libii. A pak jsem se dozvěděla, dočetla jsem se, zdroj Al Jazeera, že tam pochytali 35 převaděčů, protože je obvinili z toho, že zavinili trest asi 40 lidí, migrantů, lidí, kteří se utopili. A byly tam tresty smrti a nějaké doživotí a tak dále. A teď jsem se, teď jsem se dozvěděla, že Libie dělá to, že vlastně, a hlavně na východní straně, že tam, protože to je blízko k tomu Tunisu, že tam vlastně zadržují loďky, které chtějí se dostat do Evropy a vracejí je zpátky. Oni tam mluvili jako, že to jsou křehcí, zranitelní migranti, které oni zadržují a vracejí je teda na pevninu. Takže ta Libie tam nějakým způsobem funguje. Mm-hmm. Ano, co se týče vlastně Libie a Tuniska dohromady, tak tam jako na těch hranicích, to vím, to je nová zpráva, tam si vlastně rozdělili mezi sebou ty migranty, který byli na hranicích například, ano, jo? Ano. Protože tam se vlastně na těch hranicích u nich nahromadili a oni si je teda rozdělili, takže uvidíme, jako, jak s nima naloží, protože vlastně teď přes to Tunisko máme tu trasu právě, ne, že by k nám z toho Tuniska proudili pouze Tunisané, to vůbec ne. Přes to Tunisko už dlouhodobě, minimálně od konce minulého roku, proudí nejvíce subsaharských migrantů. A to respektive teda z pobřeží Slonoviny a z Guiney. Dokonce z pobřeží Slonoviny byla dlouho, několik měsíců, minimálně 7-8 měsíců, měla jakoby nejvyšší počet vlastně příslušníků tohoto státu a od tohoto týdne vede Guinea. Mm-hmm. A až teprve na třetím místě je Egypt a Tunisko. Ano. Mě tam, to, kam chodí mě to překvapilo. Rád, teda jako na dovolenou, mimo jiné, že jo? Mm-hmm. Ano. No tak konkrétně tak Guinea mě zajímá už, protože tam, který k tomu státu mám nějaký vztah citový, protože můj otec tam pracoval, takže to mě teda hodně zaujalo a podivuji se, ale přispívá k tomu situace právě, která existuje v té Levantě, v té středové části Afriky, kde v několika státech byl převrat, byl tam puč a ty vlády směřují na jinou stranu než předtím. Momentálně tam třeba nejsou ukorupčený americkým dolarem, ale mají trochu jinou orientaci a podíváme-li se ještě dále, tak v současné době teď rezonuje to, co se děje v Nigeru. Niger, který zásobuje nebo zásoboval Francii uranem a také zlatem. Byl to takový zlatý důl Francie. Takže tady vlastně jsou ty vlastenecké síly, nabývají na síle. Byl tam puč, prezident, který byl pro západní, tak byl svržen a je tedy zatím ve vězení. A uvidíme, protože na hranicích se formují některé státy v rámci obchodního sdružení, chtějí vtrhnout do Nigeru a další státy zase ho podporují to, co teď se tam děje, ten takový ten obrozenecký boj. Takže je to velice taková zajímavá situace v Africe, která zřejmě velmi ovlivňuje právě i to, že se zvýšila migrace. A tam, když bude vlastně ta invaze těch vojsk
že jo, do toho Nigeru, tak mě by zajímalo, jestli pak taky budou tady říkat, že to je nelegální a podobně, asi ne. No samozřejmě, že říkají, že to, myslíš jako tady ty z toho hospodářského sdružení, ne, to bude v pořádku, protože ty budou hájit a bránit demokracii, protože prezident byl, víme, jak volby probíhají, takže byl řádně zvolen, takže vlastně tohleto je puč a oni jdou podpořit teda toho prezidenta. No a vždycky mají v puse západní státy demokracii, ale jak ta demokracie vypadá ve skutečnosti, tak my víme. Takže já bych teda už to nechal, ale v té souvislosti s migrací to rozhodně hraje roli, protože lidé jsou znejistěni. Oni sice třeba v tom Nigeru, tam je poměrně, to je chudý stát, i když také bylo docela zajímavé, že když jsem viděla záběry z toho jejich hlavního města, to byly nějaké silnice kolem letiště, tak to tam vypadalo docela civilizovaně a byl tam pořádek. Takže to je jenom tak na okraj, že asi v některých částech je tam vidět, že tam zřejmě ty neokolonialisté, v tomhle případě Francie, asi, že měla zájem na to, aby tam infrastruktury fungovaly, protože tam mají samozřejmě teda firmy, které tam těží, to samé Američani, kteří si tam postavili velkou vojenskou základnu, tak také asi chtějí, aby se dostali, aby mohli létat na letiště. Takže asi jenom takový můj postřeh, co jsem viděla, záběry. Tomu bych teda ti řekla. Tomu ti řeknu, ano, prosím. Naprosto pravdu, tvoje dedukce je naprosto správná, protože já osobně jsem si povídala na letišti s jedním pánem, který právě pracuje přímo jakoby v Nigeru, co se týče různých těch těžebních společností, ve firmě jedné těžební společnosti. Tak jsme si povídali, tak on právě říkal, že ty infrastruktury, které tam jsou, tak ty si vlastně vybudovali všechno právě ty firmy a ty korporace, které tam vlastně obchodují. A když potom se přesouvají, že jo, z těch kanceláří a z těch různých prostě pracovních míst zase do dalších jakoby oblastí, kde zase mají vlastně rezidenční sídla, že jo, kde teda bydlí, tak to teda jako většinou probíhá pouze opravdu vozem a nikoli teda mezi těmi autochtonními lidmi ve městě. Tam prostě potom kousíček dál už je opravdu ta bída, jak ty si řekla. Je tam hodně nebezpečno. Říkal, že on osobně tam pracuje několik let a ještě neměl jakoby tu kuráž se tam jakoby projít, protože tam mají vlastně takový ty různý dodavatele, že jo, a ty právě jim je informují, co, kde, jak a tohle a jo, je tam ta kriminalita tam určitě jako docela dost vůči těm bílým speciálně teda, takže tvoje dedukce byla naprosto správná. Další věc ještě, která tam teda existuje, tak jsou různé sekty, jako je třeba Boko Haram, vojenská sekta islamistická, která zavraždila spoustu lidí, vypalují vesnice a zabíjejí lidi, tak i tohleto hraje v tom také roli. A právě na celém tom území Levanty tam Francie a vlastně i teda Spojené státy americké se snažili tady ty vojáky ilegální jaksi eliminovat, ale bohužel se to nepovedlo. A oni přece jako několik těch vůdců zajali, jestli to byli vůdci, tak jako já nevím, ale mělo to tak být, že nějaký ty předáci tady těch skupin, že teda byli zajati. A teď jsem se doslechla, že je měla Francie, že je měla pustit z vězení. Takže ten chaos tam bude určitě obrovský.
Jak se to bude vyvíjet, těžko prognozovat, ale slyšela jsem, že na hranicích jsou tam právě ty nějaká spojená vojska té mezinárodní africké obchodní společenství, tak ti vojáci tady z těch zemí tam mají být a s tím, že mají podporu Amerika, Spojené státy také asi 200 milionů dolarů vyčlenili na zadržování Ruska. To je taková věc, která tam hodně také rezonuje, protože ti normální lidé, kteří opravdu jako to je, jsou chudí a jsou udržovaní v takovém nevědomí, nejsou vzdělávaní a tak dále, to vzdělání tam prostě nefunguje, tak vlastně jsou tam teďka připravení, ale další věc je tam, jsou to Wagnerovci, kteří údajně byli pozvaní, aby pomohli vlastně tomu novému vedení Nigeru. Tak je to taková poměrně nepřehledná situace, těch informací moc není a jsou chaotické, ale v každém případě je to velké ohnisko a jsou tam zájmy, obrovské zájmy Západu, protože to bohatství Nigeru, které plyne teda do Francie. Francie stojí na Africe. Díky Africe vlastně Francie je taková silná a hospodářsky, i když jsou tam samozřejmě velké problémy, ale ona se cítí být právě díky Africe velmocí. Ano. Takže já už Afriku opustíme. Doufám, že tam k válce nedojde a že pochopí, že každý národ má právo na sebe určení. Tak zítra budou vlastně jednat, vlastně tam bude ten vojenský sněm ECOWAS v Ghaně. Ano, to je ono. Takže uvidíme vlastně, co z toho vznikne. No a uvidíme, jestli se teda někdy konečně ukáže to, jak nám, to byla tvoje první část otázky, vlastně na kterou jsem ti neodpověděla, jestli se vůbec teda ukáže někde nějaká ta brzda, co tady jako všude psali, že teda Meloni s von der Leyen, že tam teda jakoby vyjednali, samozřejmě pod zástěrkou toho, že potřebovali tam dostat finance, aby vlastně spláceli úroky bankám, že jo. No, takže zatím nevidíme nic. No ano, bylo to o tom, že Tunis musí dostat půjčku, aby vykloukalo klínem klín. Ano. Takže asi takhle. No a k Meloni, co můžeme dodat? Meloni je typický populista. Populista je politik, který slibuje populární věci, to, co se lidem líbí, ale nenaplňuje je a nikdy je nenaplní, protože má svoje zájmy osobní. Tak, Moniko, víme, o čem mluvíme, Aspen Institute. Ano, přesně tak. O tom jsme se již bavili několikrát, bohužel je to tak, takže jak říkám, i tentokrát jsem se tady přímo setkala, protože ono je docela zajímavý, než teda jako se dívat, jaké informace jdou třeba nejenom teda z parlamentu a tak dále, ale jak to vidí lidé, tak je docela zajímavé opravdu to vidět, jak těsně před volbama vlastně Meloni vypadalo to jako, že bude mít nějakých, já nevím, jako podporu do nekonečna, prostě byl tady obrovský entuziasmus. Ty lidi věřili tomu, co ona slibovala, speciálně už se všichni těšili, že nás tady nebudou obtěžovat afričtí nelegálové. Před nelegálové, před obchodama a jinde. Skutek utek, jak vidíme, prostě samozřejmě jako takhle na jednu stranu víme, že je to samozřejmě organizované, protože svým způsobem to má být i proti středopravicové vládě, ano, to jako chápeme, samozřejmě je jasné, že všechno se nedá udělat ze dne na den, ale už je to dlouho
a mezi tím prostě nějaká ta opatření konkrétní lidi nevidí. Lidi nevidí, takže najednou to prostě všechno ochladlo a najednou prostě koukají a říkají, tak prostě kde jsou ty blokády lodní, že jo, a tak dále, s kterýma ona prostě velice ráda, nebo pokaždé, když se mluvilo vlastně o nelegální migraci, tak s těma lodníma blokádama mávala prostě jako s práporem, jakože jakmile, a ještě i to dávala právě najevo tak, že jakmile ona si sedne prostě na trůn, tak jako okamžitě tamhle zablokuje Středozemní moře. No samozřejmě lidi, který moc jakoby nepřemýšlí, nebo už jsou tak zklamení, že nechtějí prostě nějakým způsobem sami jako v něčem. A hledat informace. Ano, a jsou to ty lidi, kteří si hledají radši ty mesiáše, oni to za nás prostě ty mesiášové všechno vyřešej, udělaj, že jo, a tadle nám to tak pěkně říká, oni nám tady zablokujou to moře, teď všichni lidi si z této skupiny a nemalé skupiny viděli před sebou, já jsem se jich ptala, jak si to představovali, tak oni si mysleli, jako, že tam bude parkovat přes moře prostě jedna loď vedle druhý, jako řetěz, jo. Ano. Jakože tam svážou se prostě za sebou lodě a to bude ta lodní blokáda, jako jo. Naprosto cestná myšlenka. Naivní, neuskutečnitelná, protože samozřejmě jsou nějaké lodní zákony a tak, nebo mořské zákony, když to tak řeknu. A jako jestliže teda někdo tam chce někde nějakým způsobem jako by křižovat a hlídat, tak jakmile se k němu prostě připluje nějaké to plavidlo, že ono tak je povinen je ano, naložit. Ano, je v nouzi, ano. No a najednou tak. A na tyhle ty lodě, to věřte by stoprocentně, padlo to právo prostě vlastně prvního vstupu do země, což by byla vlastně paluba té dotyčné lodi. Kdyby to byla Itálie, tak by to bylo Itálie. Kdyby to byl někdo jiný, tak by to stejně byla Itálie, tak jasně. Jak už jsme viděli, že u těch nezistovkářů. Takže jako opravdu, a není to vůbec možné, jo? To jsou věci, které se řeší ve válkách a tak dále. A je to neuskutečnitelné tímto způsobem. Zatím to jediné, co fungovalo, tak to fungovalo prostě tak, jak to dělal ministr vnitra Salvini tenkrát, který teda za to ještě dneska platí a od roku 2019 je neustále přítomen u soudu, kde je souzen za to, že zamezil nelegální migraci a chránil vlastně hranice Evropy, nejenom Itálie, ale Evropy. No, jistě, tak víme, o co jde Evropské unii, která je vazalem svých páničků v Deep Stateu a jedná se o zničení Evropy a to vidíme na vlastní oči, že to neustále pokračuje. Protože my jsme se bavili o tom, že vlastně to takový papinův hrnec, a do kterého vlastně se pod kterým se pořád přikládá. Moniko, samozřejmě, že ta migrace přináší takové věci, jako je organizovaný zločin a hlavně teda i zločin na obyvatelích, protože víme, co se děje, že jsou napadáni, že jsou dokonce zabíjeni, že jsou tady zločinci, vrazy, kteří se pohybují mezi lidmi a já mám taky pocit, že jsou beztrestní. Ano. Vidíme zde vyloženě v praxi takovou jejich jako nějakou ochranu, zvláštní ochranu. Člověku to opravdu hlava nebere. Vemte si třeba ve středu, kdo poslouchal, tak já jsem mluvila o jednom městečku, krásném městečku Rovereto. A tam byla zavražděná paní, 61-letá paní, která šla v tu chvíli přes park, šla ke své staré mámě, protože nemůže být soběstačná, tak jí prostě šla dělat asistenci, že jo, a tak dále.
byla zavražděna Nigerijcem a dost jako se psalo všude, ale že jako tenhle ten Veke Chukwa, ten Nigeriec, který zabil tu paní Iris, tak že měl jakoby nějaké prostě precedenty, jo, a takové věci. No a že už on sám dělal prostě různé napadání a mlácení již minulý rok, takže za to dostal dokonce jakoby domácí vězení. Nejdřív byl teda v zadržovací celé, vyšetřovací celé a ještě tam byl, já nevím, jak dlouho, než teda jeho sestra řekla, že teda může být jako u nich doma a tím pádem ho dali jakoby na to domácí vězení, z kterého on samozřejmě tento teďko utekl. On potom mohl chodit jakoby volně dokonce teďko, no, jo? Já jenom doplním, on je vlastně v Itálii od roku 2013, že? Ano, v roce 2013 dokonce pracoval, takže tam dostal dokonce povolení k pobytu, že jo, teď je celá rodina za ním, že jo. On se s rodinou vůbec nesetkává, není s nima ve styku teďkonc momentálně, jo. Mimo toho teda, že ho ubytovala sestra, ale se svýma dětma prostě a tak dále, není absolutně ve styku. No, ale on to povolení k pobytu nechal propadnout v roce 2013, jo, takže vypršela platnost a teď prostě není přítomna rodina, včetně nezletilých dětí a tak dále, nepožádali o obnovu a to se všechno vlastně řeší. Ten soud s ním z toho minulého roku po tom, co provedl, měl být v listopadu. No a samozřejmě jsou různá teda slyšení a rozhovory, takže soudce z květnu právě si vymínil, že uvidí teda, co se týče toho jeho, té obnovy toho jeho pobytu. A mezi tím teda se stalo, co se stalo, že prostě tady zabil tu paní. Ano. No, ale nejhorší na tom je, tam je vlastně, vždycky se to řeší, že jo, přes státní zástupce a tak dále. No a to, co mě teda vyloženě, jako neříkám, že mě to překvapilo, protože opravdu to čtu pokaždý, když se něco stane, jo. Ještě k tomu dodám, jo, tady prostě se stane nějaký násilný zločin, A najednou tam prostě vidíte během 2-3 dnů a už se píše, no jo, ale on byl, že jo, nervově labilní. Ano, on prostě neměl... Omlouvání, jakoby snižování toho vlastně impaktu toho jeho činu, jo, jako co je k omlouvání na vraždě. Pro boha, teď to prostě absolutně nejde. Takže ano, je to zlehčování. Takže tam jako prostě jsou, no chceme jakoby pochopit, teda zda došlo k nějaké odpovědnosti a nedbalosti, jo. A už to začíná. No a teďkom prostě tam píše třeba ta kvestorka, no ale on byl dochvilný, když chodil se jakoby podepisovat, protože on se musel podepisovat, že jo, někdy od ledna do listopadu, jako po tom dobrým chování doma, v domácím vězení, u sestry, jako, že jo, na návštěvě, takže on se musel chodit podepisovat a jenom jednou jako nešel se podepisovat, no takže to vypadá, jakoby prostě se nepřišel podepsat jenom protože musel jít třeba na nějaký nákup, jo, nebo co. No, jo, místo, aby se to prostě bralo za jako to preventivní opatření, prostě najednou jako vypadá, jako že teda to bylo jenom proto, aby se prošel a tamhle každý den s nimi podepsal a pozdravil se s ním a dal si kafe, nebo zlehčování bezpečnostního hlediska.
Jo, prostě ta jmenuje se Del Tedesco, ta prokurátorka, ano. Jako bagatelizuje prostě i rekonstrukce vlastně těch, kteří si dnes stěžují na nebezpečí toho muže, který zjevně rád trávil hodně času v parku. Mm-hmm. A teď prostě tam bylo vysvětlování, no ale mohli jste ho třeba vidět i na tréninku v parku, tak nevím, co se stalo, jo, je to muž, který je fyzicky působivý, jo, mě, jako to vypadá, kdyby měl jít na olympiádu, nebo co, jako. Zřejmě se asi paní prokurátorce líbil. No. To jako, no jo, je to na hlavu. Takže on byl, a co ty drogy, když byl začený ještě po tom, co vlastně udělal ten čin násilnosti minulý rok, tak ještě byl jakoby začený s 56 dávkama, jako jo. Takže prostě bagatelizujou. Já nevím, co je k tomu vede, je to neskutečný, prostě tady ten člověk evidentně je to kriminálník, ano. A je to vrah. Ano, nevím, o tom žádná. To prostě chtěj na tom jakoby zlehčovat, že jako poctivě cvičil každý den v parku, to je šílený. Ano, to má být jako plus pro něj, to má být to zlehčení toho hrůzného činu, vlastně to je jako obhajoba. No, je to něco hrozného. Jo, je to prostě, kdo cvičí, tak nezlobí, ano, nebo jak ano, je to? Asi tak, ano. No, opravdu je to skoro dětinské. A mě ta situace, která teď je prostě zhoršená, ta bezpečnost, tak mi trochu připomíná dobu ještě před tím, než byl poprvé Salvini ve vládě, tak vlastně tehdy to bylo takový to byla vláda PD a těch ostatních a ta hrozba, ta bezpečnostní hrozba pro Italy byla velmi vysoká. V podstatě, když se něco stalo, když je vykradli, zabili, tak nebylo nikam dovolání, nesměli se, ano. Myslím, ani nosit zbraně, nemohli se Italové bránit. Pak se to změnilo, když byl poprvé Salvini ve vládě a byl ministr vnitra, tak skutečně ty bezpečnostní zákony byly více na straně vlastně těch Italů, jo, a pravdy a hlavně šli proti zločincům. No a teďka mi to opět přijde, pak ještě si vzpomeňme na Draghiho, tak to bylo úplně, to byla noční můra, to byly horory, jo, to bylo něco hrozného, to jsme prožívali tady. No a teď se to, když už teda lidé si mysleli, že trochu bude zlepšení, no tak vlastně najednou vidíme, že migrace takhle velmi stoupla, v podstatě Itálie se nedokáže bránit. Ano, Itálie Meloniová teda velmi dobře s Evropskou komisí, tak to v tom hraje také roli. Ano. Jo? Kromě jiného. Speciálně s von der Leyen. Ano, ano. To, no, ale my to máme taky naše. Ano. To jako to byly jak dvě hrdličky. Takže to je obrovské zklamání. Já to teda vím také, že lidé jsou velmi zklamaní a přímo zoufalí. A navíc ještě tam hraje i roli to, že je tam zřejmě tlak z Mezinárodního měnového fondu, aby Itálie má velký dluh a aby dostala půjčku o peníze, tak vlastně musí část teda těch peněz, té půjčky, vlastně věnovat nebo cílit na migraci. To je zřejmě podmínka a proto taky ta Meloni se chová tak, jak se chová. Protože za vším musíme vždycky hledat peníze. Je to o penězích. To je to, co se tlačí na Itálii, která sice má výkonnou ekonomiku, ale také, myslím, největší vůbec dluh. A to vlastně ona se stává takovým vazalem a musí poslouchat,
protože jinak tam jsou nějaká procenta, která se musí dodržet a tak dále. No a vždycky se šetří, že jo, na Italech. No jo? Ale my tu máme taky výtečníky, že jo, který provádí tyhle ty věci, taky ty Novočechy a tak dále, takže my jsme ve stejné situaci. No co se týká zločinnosti, tak tady jsou podobné situace. Naštěstí tomu dotyčnému v Plzni, který chtěl, měl tam úmysl nejenom znásilnit, ale zavraždit, a tak se té 15-leté dívence choval, že jí vlastně pobodal, zabalil jí jako odpadek, jako odpad a hodil jí někam ze stráně. A naštěstí teda ona měla tolik ducha přítomnosti, že se tvářila, že se netvářila, ale že v podstatě se vydávala za mrtvou. Ano. A díky tomu vlastně teda přežila. No je a zajímav... teď tady také slyším hlasy na obhajobu vraha. Hm? Ano. Podobné. Je. A jakmile někdo se proti tomu postaví, tak vlastně... Tak je to nenávist. Je to ano, vzbuzování nenávisti. Ale kdo tady vytváří tu nenávist? Je u míromilovných lidí. No, to je zajímavý jedna věc, jako ten člověk, ten Novočech, který přišel z té dávné země, tak tam taky dělali tyhle ty věci, že v minulosti tady bylo taky různé upálení a tak dále, to bylo v 90. letech, bylo to docela brutální záležitost, takže ne všichni, ale je to tam bohužel leckdy kolikrát jako tradicí se chovat tak jako, bych řekl, násilnicky, no, bohužel. Rozhodně odlišně, jako percentuálně, prostě tady samozřejmě také jsou vraždy a tak dále, ale percentuálně je to úplně někde jinde, jiná kultura. No, takže takhle, ale když se teda někdo proti tomu vozme, no tak je to nenávist. Kdyby někdo byl, že otec té dcery nebo matka někde něco psala, tak to bude nenávist a vím, že nějaký starosta se vyjádřil, že doufá, že ta dívka to nějak překlene, ale já jsem neslyšel nějakou pomoc, že by tady byla pro to děvče. Jo, že tady jsou nějaký teda ty centra a podobně. Neviděl jsem nějakou iniciativu. Je to takový, jako je to špatný, ale budete se muset s tím nějak vyrovnat. Zítra v Plzni má být demonstrace právě na podporu tady té dívenky a proti takovému chování. Možná, že to tady někde najdu, když tak to přečtu. Takže lidé samozřejmě jsou pobouřeni a je potřeba to dát najevo. No a ovšem, kdyby to byla dcera pana ministra nějakého, tak to by bylo. Takže ono je toho trochu dost, bych řekla, na jednoho, na mentalitu člověka. To přece není v pořádku, takovýhle svět. Jinak další věc, co se tady děje, ještě k tomu přidám, že co se týče teda těch vlastně migrantů, který samozřejmě, jak vidíme, konají bohužel i takovéto skutky, tak tady zrovna už se neví prostě, co s nima, takže oni je po celé Itálii jakoby rozhážou, jo. Takže tady třeba v Benátském kraji, kde žiju ve Venetu, tak tady teď se bojkotovala nějaká videokonference vlastně o, jak oni tomu říkají, jakoby o tom vítání jako distribuováním. Jo? Tam tady se stalo, že třeba do některého města, bez toho, aby to někdo věděl z těch starostů a tak dále, prostě se přivezl autobus, tady je máte, vystoupili, odjeli a starejte se, jo. Takže samozřejmě tady byl takové jako od těch různých legistů vlastně z ligy, těch starostů, kteří jsou teda členy ligy, tak teda bojkotovali tyhle ty jakoby domluvy. Absolutně nechtějí o tom slyšet, že by jako prostě se takhle někde objevil autobus, jo. Tady, co znám třeba jednoho starostu, třeba z Kyoji, že jo, když už teda, tak ten jako tam, no samozřejmě řekli, no tak jako bojkotoval tohle, on řekne se, vůbec se nevěděl o tom, že tady byla tato, tohle zorganizovaný, nic mi nepřišlo, nikdo mi nezavolal a v každém případě nemám k dispozici absolutně žádnou strukturu a je tady prostě 173 vlastně rodin, kteří
kteří čekají prostě, až se uvolní nějaký to levnější bydlení, tak už tam mají svůj pořadník, že jo, takže neví, proč by jako tam strkal někoho, kdo nelegálně přijede jen tak prostě. A takže jako vře to tady docela. Ano. Je to docela zajímavý. Jo, tohle to je ze dneška. Mm-hmm. Takže já samozřejmě budu mluvit s někým z nich. Jo. Vím, že teda měli jako dohromady jich je 563 a účastnilo se snad jenom 149 tý videokonference, že jo, jako, takže prostě vůbec nehodlají akceptovat jakoby ty lidi, že by se tady takhle rozváželi jen tak, jo, když tady máme každý spousta vlastních chudých, že jo, problémy, no, tady jsou lidi, já znám osobně spousta lidí, kteří opravdu mají tak na to jedno jídlo denně, jo. Mm-hmm. Já nevím, jestli se mi to neposílala náhodou ty, ale viděla jsem frontu, rodiny stály frontu na chléb, na mléko, nějaké ano. základní potraviny. Jo. Ta fronta byla skutečně velmi dlouhá, byly tam rodiče s malými dětmi ano. a čekali na to, že dostanou tyto základní potraviny, protože jsou na tom tak špatně, že už to prostě neufinancují. Ne, ne. To jo, je jsou tady hrozné. Opravdu velké fronty, Červený kříž, Charita a tak dále. Ano, ano. Tak dělají ty igelitové tašky s těma potravinama. Chodí tam teda i třeba, co jsem viděla, právě tunisanky, že jo. To jsem byla v Miláně a viděla jsem tam hodně těch jakoby arabek. A druhý den jsem četla, ale to bylo asi před dvouma rukama, nicméně nic se nezměnilo. Potom psali přímo o tom, jakože oni si proto chodili, jak se mají, vyměníš šátek a vypadáš stejně, vypadáš jistě, někdo jiný, že jo? A potom v tom jednom parku o několik ulic dál to prodávali. Mm-hmm. No jistě, no cokoliv se dá zneužít. A když jsme, já se ještě vrátím k tomu brutálnímu chování a vraždění, tak dneska se stalo v Budapešti 49-letého pána, který seděl na lavičce, oslovil Ukrajinec a chtěl po něm peníze. Ta částka přepočtená na české koruny dělala asi 315 korun, které mu ukradl a přitom on ho teda ještě zavraždil. Takže je to něco děsného. Zabít člověka, okrást ho. Tak tohle se stalo dneska v Budapešti. Jo. No a pak jako no. oběť. Tady ještě řeknu jenom k tomu, Ukrajince doprovázala žena, která se na to dívala. A absolutně to s ní nehlo. A pak si šli koupit víno za ukradené peníze a popíjeli to, tak takováhle úroveň, to nejsou lidi. To prostě jsou nelidi. Oni všichni řeknou, že mají psychické problémy, že vlastně jsou nemocní. No tak by se všichni vlastně měli povinně tam dát do nějakého blázince, ovšem kdo ten blázinec bude platit, že jo? Je otázka. Jako my jsme v nějaké vyšinuté době, to není normální a doléhá to na každého, já to vidím, jako, že někteří lidé teprve se začali probouzet. Jako, a teprve teď jim dochází, že asi něco není úplně jako v pořádku. Jo? Teprve teď si toho všimli. My tady už to říkáme kolik, víc jak 8 let a jako víme, jaké byly reakce, když byly některé akce v Praze, kdy jsme byli třeba na Klárově, na Václavském náměstí. Co tam dělají ty? Ne, tak kolem chodili lidi, přesně ano, jako co tam dělají, co si vymýšlejí, jako nám je dobře, nám nic nechybí. Já bych se vrátil ten konzumní způsob života opravdu ty mozky totálně zatemňuje. Já bych jenom bych vzpomněl na včerejší, jsme měli pořad s Janou a ona tam říkala, že spousta lidí říká, ale my se máme dobře. No, vy se máte dobře, ale v momentě, kdy vám třeba něco ukradnou, tak už si potom zjistíte,
jak se mít dobře nebudete, jak to nikoho zajímat nebude a přijdete na policii, tam to sepíšete a nic se vám nikdy nevrátí, takže jako jak se máte dobře. Ano, v momentě, kdy nemáte problém, jste zdraví, že jo, nějaký tohleto, ale jakmile nastane jakýkoliv problém, tak prostě je průser. Protože spousta lidí, pokud se jich to osobně přímo nedotkne, finančně, jakkoliv jinak, tak prostě je to nezajímá ten problém, protože jim nic neschází. Teprv až osobně se jich to dotkne, tak tehdy se velmi diví a vlastně teprv otevřou ty oči. Jo. No ale o tom to je, že jo, ty lidi ukolébat a hlavně je tady spousta zástupných problémů, které se jim předstírají a těmi prostě oni ať se teda baví, ať o nich diskutují a to podstatné, to jim vlastně uteče mezi prsty a to nepochybuju, že v Itálii je to to samé, že? No určitě. Já jenom tady bych chtěla aktualizovat číslo těch, který za těch 24 hodin, poslední 24 hodin, jak se dostali na tu Lampedusu. My jsme mluvili o, my jsme říkali 1200, takže už jich je 1500, připlulo dalších 10 nějakých prostě plavidel. Ano. A ty ještě bych možná mohla zmínit, že dokonce i vrtulníky vlastně a různý další, že jo, i plavidla jako italský vlastně je nakládají a různě prostě rozesejvají po celé prostě zemi. Mm-hmm. Jo, tak mimochodem. Dokonce použili vrtulníky, které se jsou v regionech vlastně pod tou civilní ochranou, že jo. Pro civilní ochranu, takže si vemte, že tamhle někde prostě lítají na Lampedusu pro nelegální migranty a zrovna v tu chvíli někde třeba by byl potřeba nějaká intervence, jo, jako to je ano, úplně hezky. Ano, jasně, to víš, že jo. No, to je takové to pokrytecké chování západu, který působí na city. Vidíte, jak my se staráme, ale ta podstata tu on nedokáže vyřešit toho problému podstatu. Já si myslím, že takováhle migrace by se neodehrávala, kdyby v těch zemích, odkud ti lidé přicházejí, kdyby byly takové podmínky pro život, že by je to nenutilo utíkat ze země, ale naopak by tam rádi zůstávali vlastně v těch svých domovských zemích, které mají spoustu nerostného bohatství. A o to jde. Jeden můj známý má přítele, který podniká a měl vynikající nápad, který chtěl uplatnit právě v jedné africké zemi. A dostal se až k tomu správnému úředníkovi, který o tom rozhodoval a ten mu řekl, že, jako, že to ne a že je potřeba, aby ti domácí obyvatelé, aby byli drženi ve strachu a v chudobě. Takhle to doslova řekl. Takže no, ti uplacení úředníci na těch místech, to jsou ti, co si tam jezdí na to letiště, o kterém jsme mluvili, tak takhle oni jsou tak, ty peníze prostě zdeformujou tu mentalitu, cokoliv pro národ je špatně, hlavně do vlastní kapsy, takže takhle uvažují i ti úředníci skorumpovaní v těch afrických vládách a je zcela správné, že odtamtud vypráskali. To je moje slovo. Ano, přesně tak. Já jsem se schválně podívala, protože ono je zajímavé docela se dívat na nějaký komentáře anebo různě třeba ty portály, jak to ty lidi vidí, tak jsem se schválně podívala, jak se zareagovalo na tuto poslední informaci. To jich nebylo 10, ale bylo jich 9, zřejmě to 10. její plavidlo mělo málo lidí, protože plus minus těch 1500 už je tady nominovaných. Tak třeba tady jako co lidi píšou nebo co publikujou třeba různé jiné portály, takže například řeknu jenom pár vět, pak asi zřejmě bude už přestávka. Ano, přesně, dokonči si to v pohodě. Takže jedna věta. Dalších 9 vylodění se stovkami nelegálních migrantů, imigrantů na Lampeduze, 1500 připravených opustit ostrov se vzdušným a námořním mostem, který je přivede před vaše domovy. Rovere, to je všude. Meloni zabíjí italský lid.
Takže tohle to je taková ta nálada, o kterými jsme se bavili asi tak. Ano. Takže ano, dáme si teď přestávku. Martin pro vás připravil písničky a má tam také ještě i něco jiného. Takže Martine, prosím. Takže uvidíte, máme tady jeden článek a pak si dáme nějakou muziku ještě. Tak dobře, takže za zhruba 15 minut jsme zpátky. Portál Infovojna dne 10.8.2023 uveřejnil článek s názvem Poslední rozhodující bitva Západu o udržení své dominance. Alexander Rogers označuje ve svém článku počínání Západu jako panické konání posádky potápějící se lodě, zatímco jeho bývalé kolonie se začínají skutečně stavět na vlastní nohy a vybírají si za spojence partnery, ne drancovací komando. Francie zůstala bez uranu a zlata z Nigeru. Je to přímý důsledek francouzské politiky, která se nejenže nesnažila navázat spravedlivou a oboustranně výhodnou spolupráci s africkými zeměmi, ale současně aktivně vybrakovala vlastní vojenské sklady na podporu režimu na Ukrajině a o jejich doplnění se nestarala. Například francouzské pásové tanky by byly velmi užitečné v poušti, ale v ukrajinských stepích proti ruské armádě, která má silné dělostřelectvo a kamikadze drony, jsou nepoužitelné. A k tomu všemu ještě mobilní houfnice, dělostřelecké systémy, vysoce přesné granáty, které ukrajinská armáda vyplýtvala na ostřelování náměstí v Doněcku, ruční zbraně a munice. V důsledku dodávek na Ukrajinu klesla bojeschopnost francouzské armády, která je již nyní předmětem mnoha vtipů, nejméně o čtvrtinu. O vnitřních problémech Francie, ekonomických, sociálních a politických, ani nemluvě. Jedním ze základních principů politiky Západu je metoda cukru a biče. S cukrem Francie dlouho neuměla zacházet a v poslední době kvůli Macronově úsilí už ani bič nikoho neděsí. Zvláště když se k Nigeru přidali Mali, Středoafrická republika a Burkina Faso, v případě francouzské invaze pomohou Nigeru s obranou. A už i Alžírsko. A co až jim Rusové podstrčí i zbraně v rámci výměny kalašníkovů a ručních protitankových granátů za zlato a uran? Potitulek třetímu světu otrnulo. Tyhle hry s dodávkami zbraní se dají hrát v libovolné dvojici. Někteří na to z nějakého důvodu zapomínají a najdou se určitě u kteréhokoliv ze sousedů, ať už jde o Irskou republikánskou armádu, mexické zapatisty nebo nějakou jinou frontu za osvobození Marseille od v uvozovkách žabojedů. Mimochodem, Britové na tom nejsou o nic lépe. Současná britská armáda čítá asi 70 tisíc mužů. Námořnictvo je mizivé. Vlajková letadlová loď je nepoužitelná rachotina, která už dvakrát téměř shořela nebo se potopila a měla by být rozřezána na šrot. A vlastní metalurgy Británie už nemá díky Thatcherové a jejím následovníkům. Jen proto z argentinské strany zaznívá: hej, vy tam na ostrově, vraťte nám naše Falklandy. A všemožné kolonie se narychlo třesou na odtržení, dokonce i Skotsko se chystá vyhlásit nezávislost, protože mu v tom nic nezabrání. Všichni účastníci stoleté války jaksi zapomněli, že krást se musí ze zisků, nikoliv ze ztrát. A na pochybná dobrodružství, jako je podpora Kyjeva, se mají vydávat přebytky, kde by je ale vzali. Nikoliv nezbytné rezervy. Hotová chátra? Ticho. Do ničeho raději nerýpat. Potitulek? Poněkud panické. Ruský vědec Masalovič s přezdívkou Kyberděda měl kdysi zajímavou přednášku o tom, odkud se vzal pojem mezinárodní právo. To, když je někde cizí majetek a zachtělo se vám ho vyloupit. Jenže k tomu potřebujete silnou armádu a námořnictvo a s tím mají dnes západní světlonoši problém. Německý průmysl od Basu po Bosch utíká do Číny a Deutsche Bank mu dýchá na záda.
Německo jde bez odporu na porážku, jak se na okupovanou a bezprávnou kolonii sluší. Rusko nyní přebírá kontrolu nad těžbou nigerijského uranu, což je asi 5% světových zásob. Předtím vyfouklo Britům i přes jejich kamenné tváře a rodokmeny těžbu uranu v Kazachstánu. A ještě předtím proběhly další podobné akvizice, díky nimž se Rosatom stal největším světovým operátorem na trhu s jadernými technologiemi. Všichni blouznivci, co Rusko už několikrát odepsali, si neuvědomují, že Rusko vede boj na Ukrajině, aniž by se tím přes příliš obtěžovalo a přestalo věnovat pozornost spoustě jiných aktivit, od SPIV a BRICS až po ŠOS a summit s hlavami afrických států. Vypadá to z východu tak, že Západu jde o poslední a rozhodující bitvu, zatímco Rusko se jen v závorce dle své terminologie a perspektivy rozhodlo vyléčit spornou provincii od nacistické infekce. Převzato z protiproudu, zdroj Alexander Rogers. Let's
tou cestou mysli kráči dál. Tou cestou mysli kráči dál. Tou vyvolenou. Přestože mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál. Teď tě na máme cenzorový prase, ten, kdo nemá správný názor, bude opět končit v base. Víra je ve státní kase, přesto věrně daný trase, budou svorně pochodovat vládní loutky v plný kráse. Občani mají na vocase, ustala u zadku zdá se, a tak než si pro mě přijdou, zpívám si tu na terase. Zase mlčení, skřípění zubů. A kdo mimo hnese, tak ten dostane přes hubu. Takže vítej v novým světě s uniformou v lídný tváře. Demokraticky tě sejmou, směle označí za lháře. Ještě bude jim i tleskat porobený lito český. Ze strachu, co bude dneska, možno koupit za groš mrzký. Hej! Chtěli držet krok a svoje huby, tak sedíte na prdeli při poslechu týhle hudby. K čemu zpívat sletný fráze, když tak nízký půdy stačí, na jízdenku v horský dráze, kde nás dobrý bydlo tlačí. Zbytečně se srocujeme, dobře, bohužel už bylo, navzájem si děkujeme, že je v Česku prázdný silo. Hej! Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Večery pod lampou se studiem Itálie s Monikou Piloni. Moni, slyšíš nás? Ano, jsem zde připravená. Tak je to skvělé. Tak vidíme, že máme pátek a opět samé horory. Tak hold, tak už to teda chodí. Já jsem se chtěla, Moniko, zeptat, jestli ještě chceš něco říct k migraci, protože já tam mám potom otázku, ale ta už je spíš taková, jako, co se týká ne Green Deal, ale je to taková souvislost s turistikou a právě se znečištěním, které teď se objevilo nebo zjistili, že v ústí řek je velké znečištění a v jezerech. Ale to můžeme probrat. Pokud ještě máš tam něco, chceš k tomu říct, tady k té ožehavé, k tomu ožehavému tématu migrace. No tak jenom co jsem se podívala na další informace, že jo, nějaké aktuality a tak dále, tak je tady spousta dalších věcí, které se týkají třeba jejich chování, co se týče ve vlacích, v autobusech a napadání personálu a tak dále. Je toho tady opravdu hromady, co se týče třeba, já nevím, teďkonc poslední dva, co byli taky migranti, taky náhodou teda subsaharská Afrika 22-25, tak ty vyloženě měli i zbraně dokonce a řádili, loupili různě i po vlacích právě mezi lidma, takže je to celkem šílený.
Není to zrovna opravdu milý, když jste ve vlaku. Já jsem teď několikrát jela vlakem a člověk už se opravdu automaticky teda dívá a kontroluje a máte takový to podvědomí, když vidíte, že on si šáhne třeba někdo z těchto lidí prostě do kapsy a tak koukáte hned, co vytáhne. Jo. Opravdu je to velmi, velmi nepříjemný pocit. Potom, když vidíte, že každý den na vás tyhle ty různý kriminální skutky padají, jak říkám, ne vyloženě z nějakých webů, protože někdo by mohl řekl, to jsou určitě dezinformační weby, ale normálně z deníků, národních deníků, že jo, z tisku, z novin, takže máte to okolo sebe všude, takže říkám, lidi se necítí bezpečně. Mm-hmm. Já k tomu jenom řeknu, že ty jsi citovala v předchozích nějakých pořadech právě informace z mainstreamu a přesto to neprošlo přes tehdy, myslím, Martine, co to byl? To byl Google nebo kdo? No, prostě, jako... to byla nějaká blokace, ale to bylo prostě za covidu. To bylo přes YouTube. Jasně, ale ty informace byly z mainstreamu. Byly z mainstreamu, ano. Z mainstreamu. A ty jsi na to i dokonce upozorňovala, že jo? A přesto, jak vidíš, tak jsou média, kterým to vadí. Takže. A proto já někdy naschvál, jakoby beru informace z mainstreamu s tím, že si říkám, upozorním na to, kdyby náhodou tady, že jo, nějaký šmírák, že jo, jak já jim říkám, se snažil nás nachytat, že jo, prostě říkám, poslední dobou určitě jste všichni toho všimli, když mám ty samostatné pořady, tak naschvál cituji zprávy vyloženě z novin, z tisku, z tištěného tisku a říkám i z jakého tisku a prostě mám za to, že když jsme v Evropské unii, tak ten tištěný tisk v Itálii bude již teda cenzurován, tak jako má na to být stejné pravidlo jako na všechny ostatní státy Evropské unie, že? Tak si to takto prostě beru jako za nezávadný materiál. Mm-hmm. No, tak samozřejmě by to tak mělo být, že ty podmínky měly být všude stejné, ale v některých zemích se, víme, teprve víc utahovalo, jo. V některých se zase povolovala tam a jinde to ještě nedošlo, že? No takže takový jako to přehazování, že se divíš a Moniko, prosím tě, když jsme teda tady Martě mluvil o tom covidu, máte tam ještě nějaká opatření nebo už to konečně zrušili a taky by mě zajímalo, protože ty jsi byla postižena 100-eurovou pokutou, jestli ještě to pořád běží nebo jestli už je to pas se, jestli vám to odpustili, mávli rukou, no, nebo jak to vypadá vlastně? Co se týče těch pokut, tak to bylo vlastně do konce toho června, úplně poprvé to udělali tak, že minulý rok, že do konce června tohoto roku, že to bylo jakoby oddálené, ano. Tak je to oddálené znova. No, to je ideální řešení, nic nevyřešíme, jenom oddalujeme. No ne, tak ono to je oddálené z jednoho důvodu, že dokavať prostě budou tady mezi náma tyhle ty virologové, jakoby, kteří se snaží stále prosadit svoji business pravdu a TV pravdu, tak v momentě, kdy se to úplně hned zruší, tak může přijít kdokoliv z těch hujerů a dát prostě zase námět jako na to, aby to prošlo prostě, aby se o tom hlasovalo a tak dále. Takže jakmile je to prostě jenom posunuté, tak se to nemůže znova dát jakoby do programu. No. Každopádně, co jsem slyšela, tak prý teda, co se týče opatření na podzim, takže jako prý, teda jako pokutování a takovéhle věci nehrozí a prý se nebude nikomu nic jakoby nařizovat povinně, ale je tady doporučeno, že jo, že prostě lidi, kteří jsou křehcí a tamhle speciálně lidi, kteří patří do zdravotnictví a tak dále, že by teda měli
A už se pomalinku posouvá taková ta pohádka o tom, že tohle, že tenhle ten podzim, to sérum bude zaručeně magické. Ano, jo? Ano. Takže já to sleduju, protože ty signály... Ano, připravené na virus X. Jo, no. Mluví se dokonce někde, že budou nějaký divný viry, nějaký nebezpečný, jestli dáme pozor, že to bude postihovat jakoby i kůži a tak dále, takže ty omáčky jsou furt, jo, jak už jsem mluvila o tom, že třeba z Finska tam jedou pohádku o ptačí chřipce, i když se neprokázalo vůbec jako úmrtí racků a nevím, těch nějakých ptáků, který se... Takže se tam vůbec jako, že to nebylo chřipkou, dokonce to někde bylo i psaný v deníčcích, ale ne, prostě už je tam aplikace a udejte mrtvýho ptáka a tak dále. A je potřeba se samozřejmě, a teď okrajově o tom samozřejmě se bude mluvit, jako že je potřeba teda se chránit a tak dále. Takže v každé zemi nějakým způsobem se... najede na nějakou tu, na nějakého toho bubáka a je teda, jsem teda zvědavá, jak to tady dopadne, protože, abych já řekla pravdu, já jsem to ještě úplně nevydechala, jo, to, co no, se dělo tady. No samozřejmě. Mně se to někdy vyloženě, třeba když jdu těma místama, jo, kde jsem viděla nějaké ty scény, tak se mi to úplně prostě odevře před očima. Dneska jsem byla v centru a zase jsem šla okolo té kavárny, kde jsem viděla šílený scény, kde prostě se v žádném případě jako nepustilo na toaletu a tak dále. No, jako ty místa, ty body a situace, každou chvilku to prostě vidím. To je jak film. To se dělo, je to jako film a mám to v sobě. Nespracovala jsem to ještě. Opravdu musím říct, že to furt v sobě mám. Nevěřila jsem tomu, říkám si potom, co se člověk furt jakoby brodí těma tragickýma zprávama léta letoucí, tak si člověk myslí o sobě, že je jakoby takové jako víc... obrněné, jo, vůči některým věcem, ale opravdu, když se vám dějou věci přímo na vaší kůži, tak chvilku to vydržíte, ale pak už to prostě máte v sobě a hned tak se toho nedá zbavit. No však to byl taky trailer, když si vzpomenu a já na to docela často vzpomínám, protože tehdy ty jsi o tom mluvila a byla to strašná věc, když premiér Draghi nutil Itálii, vlastně vyhrožoval občanům drastickým způsobem, aby se nechali naočkovat, protože jinak budou umírat a díky nim budou umírat i jejich známí a když se nenaočkujou a tak dále. No bylo to něco příšerného. Obrovská manipulace s celým národem a hlavně prostě člověk zatím vidí ty peníze, který putovali korporacím a kolik lidí vlastně teď víme, třeba našich známých, kolik prostě zemřelo a já, jak to sleduji, tak právě dneska byl pohřeb tady jednoho člověka z vedlejší vesnice, který se nechal naočkovat, bylo mu, myslím, kolem 63 let, jo. Takže docela jako mladý člověk. Je to každou chvilku. Vidíš, ano. Že lidé, kteří ještě nejsou v tom věku, že řekneš, no, dožil se požehnaného času, do požehnaného věku, tak prostě už tady nejsou. Já tady sleduju taky toto, no. Přesně. A to jsou všichni, kteří to prostě tak vítali a dívali se na to, jako na nás, na neočkované, jako na nezodpovědné a oni to ještě pořád tomu věří. Jo, spousta lidí tomu věří a vlastně budou tomu věřit až do své smrti, protože to, že to bylo trochu jinak, tak to už nezjistí, samozřejmě. Já jsem mluvila s jednou kamarádkou a ta má strýce, který ochrnul. A uchrnul prakticky
v zápětí několik hodin poté, co si teda dal třetí dávku. Posilující. Ano, posilující dávku, takže on uchrnul a nemůže chodit, je na vozíčku. Rozhejbal trošku ruce, ale už prostě se nepostaví. A ten furt tvrdí, je přesvědčený, že kdyby si to nedal, takže už by umřel, jo? Že by byl mrtvý prostě. Ano. Nechce ano. V žádném případě si připustit, že když teda asi 2 hodiny do 2 hodin po popíchnutí někce začal prostě cítit svrbění a tuhnul, jo? Že by to mohlo být taky jako následek. Následek tou injekcí. Na druhou stranu, když jsme to tak nějak probírali s tou mojí kamarádkou, tak ona říká, hele, jako když se na to podíváme z toho druhého úhlu, tak on si to vlastně sám jakoby se živí tou myšlenkou, že kdyby to neudělal, že by zemřel, protože ono jako žít s tím, jo, s tou myšlenkou, že tomu mohl předejít, kdyby teda neposlechl a nedal si to, tak je to možná těžší, než když žije s myšlenkou, že by teda sice ochrnul, ale jako byl by mrtvý, jo. Mm-hmm. Takže já věřím tomu, já vím, že spousta lidí, kteří si to dali, tak mají krušné myšlenky, krušné chvíle, a přemýšlí, co když se mi někde něco stane, nebo co když se něco nepovede, protože takový ty scénáře, který se dostávají dokonce i do tisku, anebo na portál vlastně těch sester, zdravotních sester a doktorů, který tady vždy varovali ano. Předtím, tak vidím, mám tady různé výstřižky z novin, kde prostě toho a toho dne náhlé úmrtí, já nevím, 17 let, náhlé úmrtí 34 let, náhlé úmrtí 51 let, náhlé úmrtí spadla prostě, šla se projít po pláži, padla poťatá, že jo, tamhle 40 letá a konec, jo. Dokonce mám nějaké záběry z konferencí, kde vlastně ty statistiky toho těch minulých let 21, 22, že vlastně onemocnělo z velké většiny vlastně právě ty lidi, kteří si to dali, než ty, kteří si to nedali. To jsou prostě, jsou čísla, jsou statistiky, které se jsou na bázi matematiky, ano. Ale stejně i tak furt někde v podhoubí prostě sem tam jakoby vystrkuje se, jo, vyrůstá prostě taková jakoby zpráva, že ale teď bude prostě, a zase ten strach, jo, a budou hrozný virusy a teď vás to napadne takhle a já nevím, se, lidi, se, jako oni se nevzdali, oni se ne, nevzdali, určitě ne. Tady je potřeba opravdu hlídat a hned od začátku prostě všichni do jednoho velký ne, protože další salám, další ukrajování prostě z toho pomyslného salámu, co nám zbyl z té špičky toho salámu, tak to jako opravdu vede k nenávratu, jo. Já nenávratu jenom našich svobod a dalších věcí. Ano. Já bych tomu jenom řekla, že opravdu my nikdo nevidíme do hlavy každého jednoho, který podleh tomu nátlaku musel třeba podlehnout a nevidíme jejich myšlenky nikdy, to, co tam někde v podvědomí třeba může je děsit, že to mají toho zeleného mužíčka, ale já jim všem přeju, aby právě u nich nikdy nic nepropuklo, aby byli zdraví, aby třeba měli tu šarži, která byla nulová, neobsahovalo to nic jiného než živný roztok a že přeju všem, aby se jim vyhnuli takovéhle situace, které se bohužel stávají a já jim všem přeju, aby právě jich se to nedotklo, aby byli zdraví a aby si prostě užili ten život, jsme tady jenom jednou. Takže tohle to já přeji všem, kteří se z jakéhokoliv důvodu museli nebo nechali navakcinovat, přeju jim opravdu
jenom to zdraví a myslím, že je daleko důležitější, abychom všichni drželi při sobě a hlavně, abychom si vzali poučení na jedné i na druhé straně, protože ty jsi správně řekla, že oni to nikdy nevzdají. Podívejme, do Kazachstánu se přesunulo 30 biologických laboratoří z Ukrajiny. Kazachstán vychází dobře se Spojenými státy americkými, který sami si to takovéhle výzkumy v roce 2015 kongres je zakázal. Ano. Takže to přesunuli někam jinak, i když jsem se dočetla, že objevili v Americe nějakou biolaboratoř, kterou ovšem tam majitelé byli Číňani. A to je další věc, že jo, tak jako Číňan kvůli penězům udělá cokoliv. No, tak to je taky nebezpečný a vždyť víš, že se tomu viru říkalo čínská nemoc, takže jako ten Wuhan tam v tom figuruje. Ano, ano, já přeju těm lidem opravdu to samé, protože je to velmi důležité, jak jsi sama řekla, aby už prostě se opravdu lidi poučili z toho, co se dělo. Ze začátku ty lidi to nemuseli vědět, ale teď už se ty mocnosti farmaceutické odkopaly, teď už to snad všichni pochopili. Ano. Já bych se teď podívala na trochu jiné téma, a to je LGBT. To máme tady Prague Pride a ve Švédsku, asi to teda řádí po celé Evropě. Je docela zajímavé, že právě africké země, ty se toho štítí a v některých těch zemích jsou tam i zákony, že pokud tam dojde teda k tomu propagaci, takže v jednom státě dokonce i trest smrti. Takže takhle jsou přísně, no, tak ty přirozené jaksi národy jako ty tohle to odmítají. A i třeba v Rusku, tam vlastně také jsou zákony o tom, že je zákaz předělávání pohlaví a u dětí chrání děti a dokonce, když někdo teda si nechá to pohlaví změnit, tak vlastně je to důvod k rozvodu. Takže mají na to úplně jiný názor, ale tady v Evropě, tady u nás na západě, v uvozovkách teda západ, tak tady se to šíří. Víme, že teda celý týden v Praze šílenosti, všude duhové vlajky a tak jak to vypadá u vás v Itálii? Tak teď třeba před 3 hodinama Matteo Salvini dal na Facebook jeden post, je tam právě napsáno, já to přeložím, pedofil je ve vězení kvůli tomu, že sexuálně zneužíval 10letého chlapce, našlo se u něj doma spousta materiálu u násilí a na dalších jakoby nezletilých. A píše, Liga podala návrh zákona na experimentování s chemickou kastrací, o tom už se mluvilo před spousta lety, to bylo vždycky jako ano. Návrh Ligy, jo, pamatuju si na to o tom, na to opravdu už od mého vstupu do ligy. Takže Liga podala návrh zákona na experimentování experimentální prostě to je, protože když se to jakoby vlastně zavede, teprve. Takže takže na chemickou kastraci neboli androgenní blokádu, ano. Také v Itálii, jak již tomu je v jiných zemích po celém světě a dodá, že prostě u někteří lidé, zločinci a nemocní, musí být postaveni do pozice, aby nemohli fyzicky opakovat určité bestiální násilné činy. Mm-hmm. Takže to je velice vyhrazený názor. A je rozumný. Je to rozumný a je to, co já se dívám na návrhy ligy, ještě před mým vstupem do ligy, tak je to, vždy to byl takový ten boj
právě za děti a za tradiční rodinu, to je vyloženě na, to má liga v sobě, od jak živá, teď vlastně oni, že tenkrát udělali jako první úplně ministerstvo pro rodinu, že jo. Ano, to je takže opravdu musím říct, že teda i celá jakoby ta středopravice podporuje tu tradiční rodinu a ty návrhy proti těmhletem věcem. Bohužel samozřejmě jsou tady zase protisíly, že jo, který přichází z progresivistické scény, kde teda se zdá být LGBT nějakou modlou, jo, a takže natírají lavičky, že jo, udělají toho divné jakou ceremonii, jakože jsou prostě, že oni jakoby respektují a tak dále, jo. No, takovýhle věci. No jasně, hlavně dávají na odiv, protože se musí předvádět, že jo, exhibovat, no a to vidíme tady u nás. Já tady mám jednu zprávu z Říma. Papež František v novém rozhovoru řekl, že transsexuálové jsou také děti boží. Poprvé, když do Vatikánu přišla skupina transsexuálů a uviděli mě, odešli s pláčem a řekli, že jsem jim dal ruku, teda k polibku. Řekl argentinský, pochází Bergoglio z Argentiny, takže argentinský papež v rozhovoru pro španělsky psanou publikaci Vida Nueva tento týden přijel do Lisabonu na Světové dny mládeže. Jako bych pro ně udělal něco výjimečného, říká, ale jsou to děti boží. Ve stejném rozhovoru papež řekl, že jeho mírový vyslanec pro Ukrajinu, kardinál Matteo Zuppi, předseda italské biskupské konference, navštíví Peking po svých cestách do Kyjeva, Moskvy a Washingtonu na jednání. Takže takhle vyjádření toho Říma k papežovi. No, jak vidíme, tak papež tady to podporuje to už delší dobu. Papež z globalistického hnízda, on je vlastně v čele Deep Church, tak jako je Deep State, tak vlastně i teda, co se týká Vatikánu, této sekty, tak Bergoglio je šéfem Deep Church se svými poskoky. Tak asi tak k té Itálii. A nevím, já naštěstí teda jsem do Prahy nejela, kde teda tam jako to vrcholí, že jo, teďka tam je průvod a takovéhle. Ale ano. Zajímavý je, že já jsem se tady tak dívala právě, protože dávám dohromady různý právě ty články, co se týče tohoto tématu, dávám si to tady do svého archívu, zpracovávám si to. A zajímavý je, že u toho LGBT, tak jako u těch gay pride, kdekoliv se to koná, tak tam jsou vždycky jakoby testy na AIDS, na HIV. Ano, ano. Jo. Ano. Jo? To je zajímavý, to je náhoda. No samozřejmě, tak vždycky to byla skupina, která byla riziková. No zajímavý, když by to měl být jenom nějaký pochod, ne, tak tam přece, jak by tam člověk mohl kytnout? No asi to není jenom o tom pochodu, asi ne, no. Ale co je teda alarmující, no, že se na to chodí dívat rodiny s dětmi, jo, rozumíš, jako na 1. máje mi to přijde, no, tak se jdou podívat teda tady na ty transky, na to, jak se tam exhibujou, přijde mi to opravdu jako úchylné, ty lidi nemají žádný takový jako fundamentální nějaký pocit zodpovědnosti ke svým potomkům a hlavně ani nemají ani vkus žádný, jako víš, takový ta etika tam nějaká, no to vůbec není, jo. Je to vůbec. Já nezapomenu, je to teda už hodně dlouho, zrovna jsem právě byla v Miláně a byla jsem tam něco vyřídit, že jo, a teď prostě jsem vůbec netušila, že se koná něco takovýho, jo.
A tak jsem byla z toho úplně jako zděšená. A jako to, co mě prostě úplně jako se vytisklo do té mysli, když jsem tam viděla takového dotyčného, já nevím, šedesátníka, různě povislého, který tam teda jakoby pomyslně zvonil, že jo, zvoneček tam. A teď tam jakoby pochodoval, měl takový ty kožený kaťata se zadkem venku a ze zadku mu trčela vlajka LGBT, jo, a tak jako úplně pochodovala a kroutil zadkem, jo. Takže tam jsem si jako říkala, bože můj, co se stalo, teď to snad není možný, aby se vůbec něco takového povolilo, teď tady prostě má přijít jako když tamhle někde zavoláte na nějakého toho ouchyla, co prostě je pod kabátem nahatej a odvírá si ho třeba před ženskýma, ne? Tak na něj se taky přece volá policie a tak dále, ne? Na ouchyláka. Jako tam prostě by, jako tam jich bylo tolik, že by na ně nestačila celá armáda a ono je to prostě ještě tady s velkou hudbou a já nevím s čím vším, jo. A přesně jak jsi řekla, v řadách prostě tam lidi koukali na to, jak prvomájový průvod a opravdu spousta dětí a já nevím co všechno, jo. Ale jako některý teda opravdu hodně vyděšený, ty rodiče, jako... Ano. To opravdu je teda něco neskutečného, že vůbec se můžou u toho zastavit, protože já kdybych měla malý děti a šla okolo, no tak okamžitě je tam, prcháš, to nejdál. No, jasně. Prchám. Já sama jsem prchla, jako říkám, no tak tohle opravdu nemám zapotřebí. Ano, no, ano, a jak se prchá mazánku? Hromadně. A když už jsme to trošku zlehčili, tak já se tady dotknu ještě jednoho tématu, a sice, že Musk chce se utkat s Zuckerbergem. On říká, že se to odehraje v Itálii, jo. A hrozně rádi by to teda v Koloseu v Římě, ale tam prý se to teda konat nebude. Ale co je teda pozitivní, i když se to nebude konat v Římě, takže je plánováno, že značná částka, teda mnoha milionů eur, bude věnována dvěma významným italským dětským nemocnicím na posílení struktura vědeckého výzkumu pro boj s nemocemi, které postihují děti. Tak to je zase jako docela pozitivní, když vememe, že Itálie opravdu, pakliže se někde šetří, tak jsou to sociální výdaje a hlavně výdaje na zdravotnictví, což se dotýká každého Itala prakticky. Ano. Co si budeme povídat? Ty čekací lhůty, my se vám přibližujeme, možná že jsme na tom stejně, možná v některých odvětvích ještě i hůře, ale jako trápí to každého, kdo potřebuje lékařské ošetření, jak teda klasické, nebo zubaře, že jo, to je fakt, jako to není žádná legrace. A ono teda je to také na ty populaci vidět, když začne mluvit. Martin má takový příklad třeba z Ameriky, jo? Teda holky jsou moc pěkný, ale když začnou, jako otevřou tu pusu, tak je to tragédie. A tady já mám i konkrétní případ z naší rodiny, kdy přijela dcera mého příbuzného a on ji vzal k zubaři a říkají, jako kdy jsi byla naposledy, a ona řekla, no já jsem ještě nikdy nebyla u zubaře. Tak jako docela tak okamžitě, že jo, teda tady ji zaplatil zubaře a dali chrup do pořádku. Ale bylo to tragické. Je to tragické, já to vím moc dobře. Tady v Itálii, nehledě na to, že jako zubař to je opravdu maximální luxus, jo, to jsou šílené částky prostě za vytržení a mě chytil zub šíleně mě bolel, já jsem ještě kvůli práškům právě mám odvápněný zuby kvůli lékům, který mě dali na endokrinologii, aniž by mě teda dali k tomu vápník. Ano. A až teprve, když jsem měnila doktora po několika letech, po 6 letech,
kdy ten jeden šel do penze a měla jsem, mám novýho, tak když mě předpisoval ty léky, tak mi říkal, no a vápník ještě máš? Já říkám, jaký vápník? No, říká, když s těmahle těma tyhle ty léky tě odvápňují, u nich se musí prostě tohleto brát dohromady ještě s tím D3, že jo? Takže najednou jsme prostě, jsem přišla na to, kde se vzal ten problém, který já mám, ale co si na tom vemu, když že jo, člověk přijde takhle kvůli lékům a lékaři, který prostě to nepředepíše, je nedůsledný o zuby. Takže chytil mě jeden zub, že jo, samozřejmě honem rychle k zubaři, že jo, no a kolik chtěl, 100 euro, chtěl ještě dokonce jakoby víc, jo, ale já říkám, ale já jsem nebyla zrovna tady ve městě, já jsem jezdila jednu dobu školit firmy do Milána. Ano. Takže jsem byla v Miláně, tak hodem rychle k nějakému zubaři, ještě říkám na té firmě, ježišmarja, prosím, já musím hned, no to bylo něco šílený, no a tam mě ho nechtěli ani jako vytrhnout, já říkám, ale já mám tenhle ten problém, když mě uděláte tu, jak tomu říkám, snímek, tak uvidíte, že prostě ten rengen. Problém je, že po tom rengénu, že jako se nedá nic jiného dělat. No takže ty mě jako nabízeli, že za 300 euro mě ho jakoby vyléčí, což bylo neskutečně, to byla blbost, že jo, tak no a nehledě jako bez snímku a tak dále. No a tak když už teda jako to, že jo, tak teda, že mi ho vytrhnou za to pouze za 100 euro. Ale to jenom proto, že jako vidějí, že trpím, jo. Takže asi takhle. No. Lidi, kteří mají tady v pořádku chrup, za to dali jmění. Tady soused, jeden ten má teda několik domů, rozvětvená rodina, on nejmladší, takže postupně dědil a ten si udělal chrup s tím, že prodal jeden dům a za to si udělal nový chrup. Tak ono to nastřelování, ono je to drahý, teda tady taky pěkně, pakliže jako se to opravuje tímto způsobem a nevím, jak je to teď, jestli na pokladnu jdou klapačky, ale mnoho lidí, co jsem s nima mluvila, tak říkali, že by tohle řešení vzali, aby se nemuseli trápit někde a schánět zubaře. Tak asi tak, ale pokud vím, tak snad trhání zubů by mělo být tady zdarma. Na pokladnu to jde, jo. Takže v České republice ještě zatím, jo. No. V České republice, ale záleží samozřejmě teda na tom zubaři, jo, podle toho, jak je slušné, jako to prostě se nedá se to odhadnout, když seš v nouzi, tak člověk vlastně je nucený přijmout to, co se mu nabízí, aby si ten problém vyřešil, protože s bolavými zuby se nedá žít, jo, to je jako potřeba. To nejde, no, to je nebezpečné. Vyřešit. Moniko, já se ještě vrátím, my jsme to tak trochu předtím odlehčili a před několika, myslím, před posledním pořadu, že jsme se bavili o tom, jak turisté ničí památky, jak si vyrývají v Koloseu do kamenů svoje monogramy a podobně. A teď mě docela, jako, to bylo úsměvné, že oni si nedají, ti turisté, a pokoj. A tady jsem se dočetla, že dva mladí Francouzi ve věku 18 a 20 let byli v pátek brzy ráno přistiženi, jak šplhají na věž Madonina milánské katedrály, a když byli spatřeni, slezli zpět dolů a udali se policie. Policie teda říká, že tento incident ale nesouvisí s incidentem z počátku tohoto týdne, kdy jiní dva mladíci vylezli na vrchol pasáže Galeria Vittorio Emanuele, což je další z nejslavnějších milánských památek, a nastříkali grafity na vnější plochu s výhledem na milánský dom. No je to možné vůbec?
No, jako je to neskutečný. Já tady, co jsem se četla tuto zprávu o těch Francouzech, tady v Itálii, jako co třeba jsme se tak nějak bavili z Milána, tak tam prostě byli jakoby nahlášení jako policie a oni chtěli prostě samozřejmě tyhleti, jak to jsou ty různý jakoby videa virální, ano, youtubeři a podobně, střechách, ano. No, po těch střechách, tak si chtěli prostě jakoby udělat publicitu, no. Matteo Salvini se o nich zmínil jako o idiotech, ano. A prohlásil, jaký mozek musí mít člověk, aby takhle hloupě riskoval život, že jo, takže on řekl, že jedině tučná pokuta a exemplární trest a pak uvidíte, jak vám přejde chuť to dále zkoušet, jo. No ano, to mi trochu připomíná takový ty ekologický fanatiky, co se přilepí na vozovku a nebo dokonce si nechají zalít ruce do betonu. To jsem teda viděla taky, takové video, ano, že takhle demonstroval asi Green Deal, nebo já nevím, nebo hlavně teda svoji blbost. A když to začalo tuhnout, no, tak se to začalo svírat a tomu dotyčnému to způsobovalo obrovské bolesti, takže tam řval jak tur. A zaslouženě, on si to zasloužil, protože jako opravdu, co už někteří tady ty blázni zkoušejí, tak to jsou případy pro psychiatra a občas mi to přijde, že nejenom tady ti progresivci, ale i třeba vládní představitelé, že jsou vhodnými adepty pro tyhle psychiatrické zařízení. No určitě, to jsou adepti přesně, jako když oni udělají a spousta z nich to udělá, je jim to jedno prostě, protože oni si to nedělají zadarmo, jo, jako tady jsou organizované tyhle ty věci, takže oni jim prostě řekli tady v Itálii, že bavili jsme se o tom, jděte zablokovat tamhle peleton prostě, že jo, cyklistický závod, jo, no tak kde to má nějaký smysl, jako kde je to CO2, takový další věci, že jo, jako, jo, prostě oni udělají cokoliv. To je právě taková ta degenerace, kterou kdosi se snažil, aby právě vznikla, protože je manipulativní a udělá cokoliv, i když to nemá hlavu ani patu. Mhm. Víš, v 18. století ve Francii velmi dobře fungovaly galeje. A tam to je takové zařízení, které já bych doporučovala tady tím exhiby, protože věřím tomu, že by je to vyléčilo. A myslím, jako, že nemoci by se měly léčit, takže že doporučuji, určitě to pomůže a takovéhle nápady je přejdou rázem. určitě. Já bych chtěla vidět ty rodiče, teda jako těchto exotů z té poslední degenerace, jako jak se k tomu tváří. Mám známí, který bojujou nebo jsou tak zničený, že vidí prostě vlastní ratolesti s těma šílenýma nápadama, snaží se nějakým způsobem, ale už jako ratolesti, když už jsou hodně velký, tak jako říkají, je to pozdě, asi zřejmě nevíme, kde se to stalo, co se stalo, ale jakmile nastoupil na tu střední školu, že jo, tak jako kdyby jsme už neexistovali a tak dále, pak tam jsou samozřejmě rodiče, kteří se o ty děti třeba málo starali, málo s nima mluvili, ale opravdu spousta lidí dává, jako mi říká, že jakmile jejich ratolest nastoupila prostě na nějakou určitou školu, tak najednou se začaly prostě hodně měnit a internet ten měli, že jo, i předtím, ale nebylo to tak, takže opravdu jako tam musí být velký podíl právě nějakých těch vlivů právě z těch škol a manipulací.
Je to pravda a hlavně oni jim nalévají do hlavy, jakože za jejich problémy vlastně můžou jejich rodiče, jo? Takže oni vlastně jsou v takové nějaké sebelítosti, když se jim něco nepodaří a hledají viníky ve svých rodičích a teďka jako oni potřebují, že jo, nějaké ty psychology, kteří by jim pomohli ze svízelné situace. Takový. Ale já si myslím, že úplně fakt nejlíp se hlava vyčistí, když budete pracovat manuálně někam do přírody, do lesa, sázet stromečky, být užitečný. A o tom docela dost často mluvím, že takováhle práce venku prospěšná, vy děláte něco pro ekologii, protože bez lesů my tady s prominutím chcípneme. Jo? Takže je potřeba se věnovat takovéhle činnosti, když chcete být prospěšní planetě. Je to určitě mnohem lepší, než si zalévat ruce do betonu, abyste zabránili průjezdu automobilů. Nehledě na to, že pakliže se zastaví provoz, tak ty automobily pak znečisťují v tom místě to prostředí mnohem více, než když ho rychle projedou. Dobře. Takže my jsme na konci dnešního, to uteklo rychle. Vážení a milí posluchači, my se s vámi loučíme, protože budeme předávat slovo dalšímu pořadu. Bude tady Zdeněk Chytra. Martine, já ti tady dávám slovo. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou a děkuji, Moniko. Naslyšenou. Hezký den a je potřeba taky jedna věc odpovědně volit, protože když nebudete odpovědně volit, tak samozřejmě tyhle ty naše pořady jsou vám celkem k ničemu, protože jako de facto, když se volí špatně, tak se podporuje akorát pěti koalice. No nic, mějte se hezký a hezký večer. A brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.